Vítkovic nám představuje Tatru 57, vyrobenou v České republice v roce 1933. Má to 1155 kubických centimetrů, výkon je dvoumotorový boxer, maximální rychlostí 75 km za hodinu. Děkuji, šťastnou cestu. Napřed nám popřílí se v roce 1930. Majitelem je Bedřich Jon, který vlastně od roku 1963. To je pro běžný provoz. Tedy inovace v roce 1980. Je to vyrobeno v roce 1935. Děkuji, šťastnou cestu. Pan Jiří Matuláš Punkovic nám přijel představit stroj MG TD vyrobený ve Velké Británii v roce 1952. Obě motoru je 1250 kubických centimetrů, je to 4válec, maximální rychlostí 130 km za hodinu. Děkuji, šťastnou cestu. Pan Josef Diluch, Vítkovic nám přijel představit Prahu Piccolo, vyrobenou v Československé republice v roce 1929. Má to 998 kubických centimetrů, maximální rychlostí 60 km za hodinu. Druh motoru odový. Děkuji, šťastnou cestu. Pan Luboš Pálka nám představuje typickou Tatru, Tatra 70, vyrobenou v Československu v roce 1934. Má to 3900 kubických centimetrů. Je to řadový šestiválec. Děkuji, šťastnou cestu. Tradiční účastník televeterány jízdy Lubomír Vojtek přijel nám představit Škodu 645 Speciál. Je to vyrobené v roku 1933, má to 2000 kubických centimetrů, maximální rychlostí 100 km. Je to šestiválec. Děkuji, šťastnou cestu. Jakub Matejčuk nám přijel představit Aero 662. Liutina. Je to vyrobené v Aero v Československu v roce 1932. Má to 662 kubických centimetrů. Je to dvojka s maximální rychlostí 70 km za hodinu. Děkuji, šťastnou cestu. Tomáš Žitický z Bílce nám přijel představit Chrysler Saratoga. Ano. Je to vyrobeno z USA v roce 1992, má to 2972 kubických centimetrů s maximální rychlostí 196 km. Je to benzín OHV metodem. Děkuji, šťastnou cestu. Martin Sedláček nám představuje Škody Petrol 4, 912 OHV, je to vyrobeno v Československu v roce 1938.
Má to 995 kubických centimetrů s maximální rychlostí 90 km za hodinu a druhé motoru OHV, je to štícháme. Děkujeme, častou cestu. Škoda Rapid 2 914 SU představuje námi závěr Kaluže. Je to vyrobeno v roce 1937 v Československu podle motoru 1386 kubických centimetrů s maximální rychlostí 90 km za hodinu. Motor to má SV 4 Děkuji. Časnou cestu. Vyrobeno v Československu v roce 1986. Je Čeňák s maximální rychlostí 20 km za hodinu. To bylo hotové. Lepší stav.